Muž 21, podcast číslo 21, symbolické a krásné. A v tomto podcastu, který bude uzavírat celou tuto první sérii, která byla vlastně cestou od toho, kdy jsem vám vůbec dával vědět, že tato knížka bude existovat a vy jste na ní mohli přispět před objednací, až vlastně teďka do té chvíle, kdy je knížka tady na stole. A v tom dnešním, dnešním podcastu, v tom 21. podcastu, který uzavře celou tady tuto sérii, dlouhou sérii, 21 týdnů, vám tady říkám něco o mužství, do toho spousta těch krátkých videí, tak dneska to chci uzavřít tím, že vám udělám takový náhled do té knížky. Že se s vámi budu chtít podělit o to, jak je ta kniha napsaná, to znamená, že vám z ní budu předčítat konkrétní úryvky, konkrétní kousky, které jsem pro dnešek vybral, které vnímám, že jsou takovým ucelením, spojením toho, o čem jsme tady mluvili celou tu dobu těch 21 podcastů až do teď. Takže dneska čekejte takovou rekapitulaci, ale originální v tom, že máme možnost číst už přímo z vytištěné knížky. Já si trošku potrenu předčítání. Přece jenom těch knížek, které na YouTube jsem přečetl, už spoustu pro vás a jsou všechny k dispozici. Ale tahle je speciální. Stala mě spoustu práce, spoustu energie, spoustu sil, ale především spoustu změn uvnitř mě samotného. Protože psaní této knížky, každou stránku napsat této knížky, bylo silně transformativní a měnilo mě to a, a musel jsem v podstatě jít až k samotným základům sebe sama. A přehodnotit svůj pohled na život, na mužství, na rodičovství, na vztahy, na svou sílu, na svoje vize, cíle, na všechny tyhle věci, protože to, co muži přede mnou, před námi všemi, naši předkové, přinesli na tento svět a ukázalo se to být funkčním i dodnes, a je to potvrzené vědou, tak jsou často nečekané věci, které by mě prostě nenapadly. Takže. Já jsem si tady udělal nějaké poznámky v obsahu, co vám chci přečíst, protože ten obsah je dlouhý, má sám, jenom ten obsah má několik stran. A já bych chtěl začít tak, jak jsem tu knížku vlastně psal, protože nejdřív jsem hledal odpovědi ve svatých knihách. Nejsem zbožný člověk, nepatřím do žádné církve, nejsem součástí žádného náboženství, nevyznávám žádného konkrétního boha a poměrně dost často dostávám otázku na to, jaký je můj vztah s bohem a moje jediná odpověď, kterou na to aktuálně mám, je ta, že jsem o tom napsal 33 knih a jsme tak jako někde na začátku objevování, jak to spolu máme. Takže Podíváme se na jednu ze svatých knih, pak se podíváme do jedné z velkých kultur, která nám má k mužství hodně co říct, pak se podíváme na jednu filozofii, no a pak se podíváme na to, co nám tak různě věda, filozofie, kultury, svaté knihy říkají ve spolupráci na konkrétní témata. A mám tady pro vás něco, něco věřím, hodně transformačního. Vlastně celá tato věc by měla být transformační, takže... Jestli řídíte auto, jste na procházce nebo posloucháte při práci, tak se na to pojďme vrhnout, protože začneme na straně 32. Začneme svatou knihou, která nám tady uprostřed Evropy neříká nikomu skoro vůbec nic. A jsou to Védy. O Védách toho totiž víme opravdu málo. A v podstatě vnímám, že na vědy tady nemáme, na hinduismus tady nemáme ani dobrý, ani špatný názor. Prostě je to něco, co je tam někde v Indii a moc o tom nevíme. A neslycháme v televizi, že by hinduisti rozpoutávali války, neslyšíme v televizi, že by hinduisti dělali něco až dobře nebo špatně, nemají s námi vlastně vůbec nic společného. Víme o nich hrozně málo. Tak se na ně pojďme podívat, protože přece jenom tahle kultura je tady skoro nejdíl a má nám o hodně co nabídnout. Čili Védy. Nenechte se vést druhými. Probuďte svou vlastní mysl. Sbírejte vlastní zkušenosti a sami se rozhodněte pro svou vlastní cestu. Véda, svatá kniha hinduismu. Velké náboženství, které má své místo především v Indii, je velmi komplikované pro velké množství božstev a nekonečně dlouhé. Védy. Je to jako jeden dlouhý dobrodružný příběh, kde najdeme obrovské množství moudrosti. A jak si všiml Karl Sagan, Hinduismus je jediné náboženství, které vnímá kosmos jako nekonečný prout umírání a zrození. Pracuje s reinkarnací a vnímá vše jako jeden velký propojený pohyb. Skoro připomíná takovou spirituálnější metafyziku. Část textu v Sherivanam Bhagavatam 11.17.27 říká: Bez pozorné služby rodičů nemůže dítě vyrůst v muže. Podobně bez péče duchovního učitele nemůže člověk vystoupit na úroveň transcendentální služby. A v tom je velká síla uvědomění, že chlapec sám se mužem nestane. Potřebuje prostředí, výchovu a vzory, které jej ke zdravému mužství dovedou. Zároveň text přináší pochopení, že muž bude ovlivněný názory, které kolem sebe vidí a vnímá. Tyto vzory se potom stanou jeho součástí a on podle nich bude jednat až dospěje. Když vidí, že otec miluje matku, objímají a často je naslouchá, tento vzor přijme. To je ta jednodušší část. Může však dojít k situaci, kdy dostane dvě informace a bude se muset rozhodnout. Když například bude chlapec veden k tomu, že násilí je špatné a zároveň uvidí otce matku být, bude se muset vnitřně rozhodnout, co je pro něj ten správný vzor. Pro hinduisty je důležitá postava válečníka Arjony. Představte si jej jako důležitého a zdatného válečníka, kterému se Krishna, nejvyšší bůh hinduismu, stal mentorem, aby mu dal plné pochopení Bhagavad Gita, tedy epické, opravdu dlouhé básně s množstvím moudrosti. Krishna to dělal proto, aby pomohl Arjunovi vyřešit jeho velké morální otázky a zvítězit ve velkých bitvách. O čem všem s Arjunou mluvil? Krishna vysvětluje koncept karmy, což je zákon příčiny a následku. Podle něj musíme nést následky svých činů a proto je důležité jednat spravedlivě a zodpovědně, abychom s jakýmikoliv následky byli předem v souladu. Krišna zdůrazňuje svou cestu oddanosti Bohu jako způsob dosažení duchovního osvícení. Mluví o bhakti, která zahrnuje oddanost, lásku a úplnou závislost na Bohu, což v hinduismu znamená něco jako plnou závislost na životě, na existenci všeho okolo nás, oddání se životu a splynutí s ním. Je tady dokonce jedna část, kdy Arjuna přijde o své mužství, protože rozlobí bohyni Urváší. Ta ho učiní eunuchem, aby byl k nerozeznání od žen a navíc bude žít ve společnosti tanečnic. Je z toho nešťastný, protože je údatný válečník a ne bezpohlavní tanečník. Jiný bůh jménem Indra si Arjunu zavolá a vysvětlí mu, že skrze svou vytrvalost a trpělivost zvítězí a jeho mužství mu bude navráceno. A co víc, je potřeba, aby zůstal ještě rok ve skrytu, než jej bude potřebovat a tohle krytí se mu hodí, protože ho nikdo nepozná. Co tím védy říkají? Všechno zle je k něčemu dobré, cesta může je náročná, mít respekt k vyššímu vedení, které se může zdát zlé a špatné, přesto se ukáže, že nás vede správně, přijetí situace takové, jaká skutečně je, větší respekt k ženám, Krishna učí Arjunu o nesmrtelnosti duše. Tomu říkají hinduisté Atman. A mluví o tom, že tělo je pouze dočasný obal. Duchovní cesta má za cíl realizovat nesmrtelnou podstatu naší duše. Védy vedou k obrovské osobní odpovědnosti každého muže. Může si vybrat jakoukoliv cestu, musí však přijmout všechny následky ještě dříve, než se na ně vydá. K dispozici má muž meditaci, jogu a další nástroje. Jak být spirituálně bohatý a vnímavý k životu a přítomnému okamžiku. Hinduismus chápe život jako jeden obrovský koloběh života, smrti a převtělení, který svým způsobem říká, že nemá smysl se bát smrti, protože bude další život, další šance žít a naplnit svůj záměr čistého života v přítomnosti. Kdyby to tak skutečně bylo, změnili byste dnes své chování? Kriš naradí Arjunovi, aby konal své povinnosti bez připoutání k výsledkům. To znamená, že by měl jednat bez předpokladu úspěchu nebo selhání a nebrat výsledky svého jednání osobně. Krishna Arjunovi říká, máte právo na práci, ale nikdy ne na plody práce. Nikdy byste neměli pouze pouštět do činnosti kvůli odměně, ani byste neměli toužit po nečinnosti. V těchto slovech je obrovská síla a zaměření se na přítomný okamžik, na prožívání života v plnosti a takový, jaký skutečně je. Neustále dělat to nejlepší, co člověk dokáže bez ohledu na výsledek a zisk. Zároveň Krišna napomíná, nezapomíná na učení o rovnováze mezi duchovním a světským životem, mezi meditací a jednáním. Radí Arjunovi, aby se stal jogínem, tedy člověkem, který je soudržný a propojený se všemi aspekty svého života. Říká k tomu, moudří vnímají poznání a jednají jako jedno, vidí pravdivě. Tohle je takový vstup do hinduismu, který mě inspiroval velmi a velmi hluboce, hlavně ta část, že nemáme dělat práci kvůli odměně. To je něco, co je v dost dramatickém rozporu s tím, co dneska vlastně kolem sebe vnímáme. Pořád nastavujte si svoji cenu a znejte svoji hodnotu a řekněte si a americký sen a, a vybudujte si a získejte a mějte největší, nejlepší, nejrychlejší. Přitom hindové už velmi dlouho mají tady tu informaci a tu tradici duchovně v sobě a je to je velmi zajímavé. Pozorovat to uvědomit si, že spoustu věcí dělám proto, aby za to dostal nějakou odměnu, aby se kvůli tomu měl líp. ty věci mi třeba vůbec nebaví, nemám je rád, nechtějí se mi dělat, ale protože za to je nějaká odměna, tak je dělám. Otázka, jestli je to ta vítězná strategie. Pojďme se teďka podívat ještě kousek dál na východ. Podíváme se do Japonska k samurajům na straně 51. Samurajové jako, uh, jako jedna z největších historických jako jeden z největších historických národů, obecně Japonci, jsou velmi specifičtí a pro nás velmi těžko uchopitelní. Uvažují jinak, jednají jinak a to nám ukáže tato ukázka z knihy. Samurajové. Cesta válečníka spočívá v rozhodném přijetí smrti. Miyamoto Musashi. Samurajové byli významnou třídou válečníků a aristokratů v Japonsku během období od 12. do 19. století. Samurajská kultura byla založena na tradičních hodnotách, etice a ctnostnech, které formovaly jejich chápání pravého mužství. Nikdo samurajského nejznámějšího představitele nejdřív nebral vážně. 21-letý nevzhledný muž přišel do Kyoto Bůh ví odkud. Bez formálního vzdělání a jakékoliv oficiální školy meče předstoupil před nejlepší studenty šermu v celém Japonsku. Škola v Yoshioce vychovávala ty nejlepší bojovníky s mečem a dovolil si je vyzvat tenhle amatér Miyamoto Musaši je porazil všechny, všech více než 60 soupeřů. I když později odložil ostré meče a bojoval pouze s dřevěnými bokeny, zůstal pro své soupeře nepřemožitelný. Namísto, aby soupeřům sekal končetiny, byl schopen plně ozbrojené, trénované bojovníky zbít kusem dřeva. Jeho technika se stala vyhlášenou a zájem samurajů o jeho dovednosti rostl. Jako jeho soupeři netušili, že pečlivě studoval a především zkoumal taktiku a způsoby boje už od dětství. V jeho přístupu byla urputnost a obrovská touha po znalosti a vědění. Zároveň v něm byl kaligraf, umělec a velmi duchovní chápání skrze zen buddhismus. Jeho mužství bylo neohrožené, drsné a přitom kreativní a spirituální. Nejspíše právě tato kombinace mu propůjčila schopnost odhalit nejobávanější způsob boje mečem v celém Japonsku. Až na sklonku života napsal své životní dílo zaměřené na boj muže proti muži jménem Kniha pěti kruhů. Tato kniha je běžně k sehnání a můžete si ji dnes přečíst. Dozvíte se o tom, jak s mečem v ruce porazit prakticky jakéhokoliv soupeře. Mnohem více se však dozvíte o strategickém, taktickém a bystrém přemýšlení legendárního samuraje Miyamoto Musashi. Takový tip. Když všechny slova meč a boj v knize zaměníte za to, co je vaše téma a vaše práce, tak při troše snahy najdete návod, jak být ve stejném o ve svém oboru velmi silný. Nejen musaši, ale mnoho samurajů před ním a po něm se zasadili o to, aby jejich kodex dnes znal celý svět. Pro Evropany mnohdy nepochopitelné jednání japonských mužů a jejich schopnost přijmout smrt však neznamená, že jejich hrdinství a odkaz pro nás nejsou použitelné. Je tady mnoho aspektů, které poukazují na skutečné mužství. Historie samurajů je plná soubojů, válek a smrti. Většina z nich skutečně zemřela při čestném souboji nebo v bitvě. Přijmout roli samuraj byla tedy prakticky jistotou násilné smrti. Pro ně bylo však Bushido, jejich etický kodex, podstatně důležitější než jejich jeden život. Byli součástí celku, který je skrze morálku, odvahu a přijetí smrti jako součástí jejich života vedl k tomu být lepšími a silnějšími muži. Co chcete nabídnout těm, kteří tady jsou pro boj a ochranu jiného než čest a respekt? Zajímalo by je vůbec něco jiného? Předpokládám, že jste asi viděli někdy nějaký samurajský film, že jste někdy slyšeli nějakou samurajskou historku. A pro nás je to velmi nepochopitelné, to, že dokážou obětovat, dát svůj život. A ta myšlenka toho, že jsem předem mrtvý, že ještě dřív než vůbec jdu do bitvy, dřív než jdu do souboje, tak už jsem mrtvý. Všichni už počítejte s tím, že jsem mrtvý, že jsem zemřel, neplakejte pro mě, já jsem přijal smrt. Je ohromná síla a zároveň to musí být neuvěřitelně osvobozující. Představit si to, že už jsem zemřel, co horšího se může stát než smrt? Nějaká bolest, utrpení, rozhodně. Nicméně smrt je vlastně konec, pak už nemá možnost s ničím nic udělat, nic změnit. Už je hotovo. A když to přijmu, ještě vůbec, než nastane boj, než nastane kritická chvíle, jakým způsobem vlastně bys žil, kdybys tady tuhle myšlenku v sobě měl hluboce zakořeněnou? Přemýšlej o tom někdy. Jak bys žil, kdybys počítal s tím, že už jsi vlastně mrtvý? Ale přitom při plné síle. Co bys dělal jinak? Proto jsem samozřejmě zařadil. Pojďme se podívat do filozofií. V knize jsou dvě, které probírám do hloubky. Jsou to dvě filozofie, které jdou hodně proti proudu. Je to stoicismus a je to taoismus. A já bych vám dneska chtěl dát ukázku ze stoicismu, protože mi přijde pochopitelnější, uchopitelnější pro nás tady v Evropě. A protože pochází v podstatě z Evropy, pochází z Řecka a z Říma. A zároveň je velmi jednoduchý a prostý a má pro nás odpovědi na spoustu otázek. Spousta lidí si myslí, že stoicismus je v podstatě takový jako velmi negativní, takový odevzdaný, až nihilistický. Z mého pohledu nepravda, nesouhlasím. Stoicismus je hluboký, jde k základům člověka, muže, k podstatě a tam vytahuje ta konkrétní témata. A to, jak je potom použijeme v každodenním životě, už je jenom na nás. Ale rozhodně to není o negativitě, je to o hledání cesty, o přijetí své cesty. Stoicismus. Hlavním úkolem v životě člověka je rozlišit záležitosti na ty, které jsou zcela mimo jeho kontrolu a na ty, které opravdu ovlivnit může. Epiktétos. Vládl 20 let nejmocnější říši své doby. Snadné to však rozhodně neměl. Čelil neustálým útokům sousedních zemí. Bojoval s 15 let trvajícím morem, Zemřelo mu sedm vlastních dětí a za jeho vlády přišlo několik devastujících přírodních katastrof. Přesto byl považován za vladaře, který si své místo oprávněně zasloužil a lid jej miloval pro jeho dobrotivost, srdečnost a zájem o své poddané. A přitom všem si uchoval zdravý rozum. To byl Stoik Marcus Aurelius Antoninus, císař říše římské v letech 161 až 180. Stoicismus však vznikl přibližně 400 letí před jeho narozením. Markus jej studoval a aplikoval ve svém životě pod vedením svého učitele Fronta. Díky tomuto filozofickému směru dokázal být Marcus Aurelius pozoruhodným mužem. Vedl válečná tažení přímo na bitevním poli, když chránil nebo rozšiřoval hranice Říma. K gladiátorům však chtěl dávat dře dřevěné zbraně, aby se nezranili a během zápasu raději si místo pozorování souboj dvou mužů četl knihy a koho mohl, toho ušetřil. Pokud tedy šlo o násilí při nutnosti bránit svou zemi nebo ukončit opakující se sérii útoků na své hranice dobytím území dalšího, dokázal se postavit situaci osobně čelem a bojovat. Pokud šlo o násilí zbytečné, potom se mu vyhýbal a hledal jiné cesty. Jeho styl řízení politiky a celé země byl hodně odlišný. Neočekával od druhých prakticky nic a od sebe očekával vždy to nejlepší. I když byly chvíle, kdy na něj nadávali, snažili se jej podvést nebo jej dokonce chtěli aktivně svrhnout, omilostnil všechny, kdo se tajného spiknutí zúčastnili a zakázal komukoliv tyto lidi pronásledovat. Žádná pomstychtivost, žádné soudy a procesy. Nejvíc na celé události jej dokonce trápil fakt, že hlavní zosnovatel zemřel při sebe když jej vypátrali. Markus v této situaci viděl příležitost vyníkovi zcela odpustit. Markus to vnímal tak, že mu byla tato možnost odepřena a litoval toho. A je zajímavé a pozoruhodné, že když jsem studoval stoicismus a jeho vliv na dnešní dobu a svět, tak jsem se dostal ke zdrojům, které říkají, že třeba Bill Clinton, bývalý americký prezident, četl hovory k sobě, které napsal Marcus Aurelius, a každý rok aspoň jednou. A bohužel se to na té politice úplně neprojevilo. A je tady spousta dalších významných vůdců a politiků, sportovců, lídrů, kteří pravidelně čtou jeho knihy. Přesto, je z nějakého důvodu velmi náročné v naší kultuře, v našem světě, s naším nastavením aplikovat ty zásady zcela jít touhle cestou. Protože je to někde kontraintuitivní, je to, je to o tom mít někde sám proti nějaké přirozenosti toho, co jsme se naučili, jaký bychom měli být nebo neměli být, nebo co se má, nemá a chránit si takové to, ty svoje hranice. Protože Markus v tomto ohledu ty hranice moc neměl měl samozřejmě svou spoustu svých neduch a v knize hovory sobě se například dočtete to, že utíkal za knihami, miloval knihy a místo toho, aby nemusel rozhodovat těžké věci a vládnout, tak četl knihy a sám se ve svém deníku napomíná, že už by měl přestat číst a jít dělat ty věci, o kterých četl, realizovat je, jít s tou kůží na trech dělat ty věci pomoct těm lidem, vyřešit tu situaci. A pořád nebyl dokonalý, nikdo není dokonalý, ale to proto se rozhodl a to, co aplikoval ve většině svého života a to, že o něm slyšíme až dodnes, skoro 2000 let později, je to pořád inspirativní figura. Zároveň je to jeden z nejprodávanějších autorů, protože jeho kniha Havory k sobě se stále hodně prodává a je to v podstatě opakující se bestseller. Tak to něco znamená, s náma to rezonuje, my to v sobě máme, my to cítíme, že to, co nám chce říct, je zajímavé. A dávám ještě jeden úryvek z kapitoly o stoicismu, protože ten je samo o sobě velmi dlouhý, ale aspoň trošku pochopit tu podstatu. Čím je stoicismus jiný? Stoicismus se ve své podstatě nestará nijak do hloubky o to, aby muž byl takový, jakým ho chtějí kultury z celého světa mít. Tedy aby byl silný, bojoval ve válkách za svou zemi, aby se staral o rodinu, byl pravdomluvný, ctěl ženy, žil duchovní život a vzdělával se. Stoicismus tohle všechno vnímá jako zcela automatický základ. Bez toho nejde vůbec existovat. Stoicismus jde dál. Víc do hloubky a dramaticky posouvá hranice toho, jakým může člověk být v jakékoliv situaci. Zároveň si dost možná říkáte, že filozofie je pěkná věc, ale jsou to jenom vzdušné zámky, moudra a chytrosti, které nejde žít v běžném životě. Marcus Aurelius, Seneca či Epictetus jsou důkazem, že to jde. A vy můžete namítnout, že kdysi možná ano, a je to už 2000 let stará věc, takže to může být všelijak pokroucené a upravené, aby to vypadalo lépe, než to ve skutečnosti bylo. Co třeba více admirál James Stockdale, který během větnamské války strávil 7,5 roku ve vězení při strašnému mučení. Aplikoval stoické zásady, aby sám zůstal dobrým lídrem pro své americké spoluvězně. Vytvořili si dokonce síť na podporu těm, kdo by během mučení nevydrželi a nějaké informace skutečně sdělili snášeli strašlivá muka, ale kvůli svým lidem si zachoval chladnou hlavu a stoické principy, které ho celým sedm a půl roku udrželi při smyslech, neřekl vůbec nic a ještě podporoval své spoluvězně. A to i za cenu, že většinu času strávil na samotce. Sedm a půl roku to je 2737 dní. Dalším příkladem je třeba známý kulturista, herec a bývalý guvernér Arnold Schwarzenegger, který několikrát mluvil o tom, jak mu stoicismus pomohl na jeho cestě k úspěchu. Můžete si o něm myslet, co chcete. Týrané dítě, které se stalo sedminásobným vítězem soutěže Mr. Olympia, natočil legendární filmy jako například Terminátor nebo Barbar Conan a vedl jako guvernér Kalifornii po dobu sedmi, osmi let. Tento muž, použil stoické zásady ke svému úspěchu ve třech různých vrcholových oblastech. Možná si vybavíte fotku toho vysmátého astronauta, který hraje na kytaru na mezinárodní vesmírné stanici vysoko nad planetou Zemí. Jmenuje se Chris Hetfield. Tento kanadský astronaut byl ve vesmíru hned několikrát a musel se vypořádat se situacemi, které si ani neumíme představit. Během své procházky vesmírem totiž oslepl, zatímco se vesmírné stanice držel jenom jednou rukou. Představte si, že jste v prostředí, kde vám nikdo ani nic nemůže pomoct. Jste tam naprosto sami, v nekonečném prostoru, ve stavu bez tíže a najednou oslepnete. Chris k tomu rád v rozhovorech říká: Každou chvíli to můžete ještě zhoršit. Ve vesmíru strávil přes 14 hodin a planetu tak ve volném prostoru obletěl hned několikrát. Tento fantastický muž mluví otevřeně o tom, že mu v těžkých chvílích ve vesmíru stoicismus mnohokrát pomohl a překonal díky tomu ty největší obtíže. Stoicismus je silně praktický. V knize potom máte několik detailně rozepsaných návodů a způsobů toho, co stoicismus učí, co vám může dát, co můžete použít lusknutím prstu teď hned, ještě dnes a díky tomu změnit svůj život. Jedna z mých oblíbených věcí je třeba na nic se nevymlouvat. Teď bych vám rád přečetl už nějakou tu kombinaci více věcí dohromady a to je začátek kapitoly Vize, výzva, vytrvalost ze strany 112. Je to jedna z mých oblíbených kapitol, kterou jsem dal v podstatě docela dost na začátek, protože mi přišlo, že tam rozhodně patří. A z této kapitoly vám především chci přečíst začátek, který je příběhem. A ten příběh dokonale ilustruje, o čem celá ta kapitola je. Vize, výzva, vytrvalost. Cokoliv slyšíme je názor, nikoli fakt. Cokoliv vidíme je úhel pohledu, nikoli pravda. Marcus Aurelius. V 16 letech úspěšně absolvoval zkoušky na námořního velícího důstojníka a jeho velká vysněná kariéra mořeplavce mohla začít. Nejvíc ze všeho jej lákalo dobývat nepoznaná území, a to navíc části světa v extrémních podmínkách. Když se vydal na svou první výpravu na jižní pól, vypadalo to, že to zvládnou, byli už neskutečně blízko, ale strašlivé mrazivé podmínky jeho výpravu připravili o psí spřežení a navíc onemocnil, takže se musel vrátit zpět do civilizace. Potom přišly další nezdary, Tentokrát v podnikání. Ernest Shackleton však svůj sen o dosažení jižního pólu nikdy nevzdal. Druhá expedice následovala už brzy a společně se svou 20-členou posádkou dospěl velmi blízko. Byl pouhých 178 kilometrů od svého cíle jižního pólu. Protože však bylo do tuhého, protože však šlo do tuhého a s posádkou to nevypadalo dobře, rozhodlo se akci odvolat a vrátit se zpět. Dal přednost životům svých lidí než splnění svého snu. I tak byl oceněn králem i svými konkurenty. Svou vizi však nenaplnil. Nedosáhl svého cíle a tak přišla třetí výprava. Mezitím však jižní pól dobil jeho jako první Roald Amundsen. K tomu zrovna začala první světová válka, ale i tak jej král uvolnil a dovolil mu expedici podniknout. Tentokrát chtěl Shackleton celý jižní pól projet z jedné strany na druhou. Nevzdal se svého snu dosáhnout osobně jižního pólu a dokázat něco fantastického. Jenže tahle výprava to být neměla. Nepřízeň počasí pronásledovala jeho výpravu od samého počátku. I přes veškerou opatrnost a snahu uvízla jeho loď na ledové kře. A zůstala tady dalších deset měsíců. Loď se nepovedlo zachránit. Posádka tak na záchranných člunech se zásobami jídla vyrazila směrem k nejbližší obydlené oblasti. Přistála na pustém skalním sloním ostrově. To ale nebyla záchrana. Ještě ne. Nejbližší obydlená oblast jižní Georgie byla ještě 1400 kilometrů daleko. Shackleton se vydal s pár muži na zoufalou cestu k záchraně. Na záchranném člunu pluli 16 dní po divokém ledovém moři. Promrzlí, mokří a slabí, přistáli na pusté části jižní Georgie. Od nejbližší velrybářské stanice Šekotna a jeho posádku dělilo 46 km vzdušnou čarou napříč ostrovem. Vydal se na tři dny trvající cestu ledovým světem, aby zachránilo své muže, kteří mu pomáhali naplnit jeho sen. Nakonec se vrátili zpět do Anglie s celou posádkou za 20 měsíců trvající pouti plné nesnází a navíc bez úspěchu. Jeho poslední výprava ho stála život. Tentokrát chtěl Antarktidu obeplout a hledat nové ostrovy, při přistání v Jižní Georgii však jeho srdce postihl infarkt. Shackleton pozbíral obrovské množství medailí, vyznamenání a čestných titulů. Svého cíle však nikdy nedosáhl. Nestal se, nestál na nejjižnějším místě naší planety. Nikdy se však svého snu nevzdal. Potom dál celá tato kapitola pokračuje o tom, jak se vlastně dívat na vizi, výzvu a vytrvalost. Kdy má smysl, kdy nemá smysl, co o tom říká věda, co o tom říká historie. Nicméně Shackletonův Příběh je pro mě sám o sobě zdrojem velkého, zdrojem velkého poznání, uvědomění si, kam až je schopen člověk zajít, co dokáže. Ale především, že nebyl fanatik. Měl sen, měl vizi, chtěl toho dosáhnout, ale ne za každou cenu. Ne za cenu riskování života svých lidí. A to je něco ohromně lídrovského, něco ohromně mužného, že dal přednost životu lidí, životům lidí, než svému snu. My to dneska třeba výdáme v oblastech podnikání, politiky, kdykoliv jinde, docela obráceně. Ernest byl ten vzor muže, na kterého rád myslím v těch situacích, kdy je potřeba pro svůj sen, svoji vizi něco obětovat. Něco, nebo dát takhle, dát přednost ničemu jinému. Pro mě ohromně silný moment, vždycky. Pojďme se podívat na moje oblíbené téma a připomenout si ho, protože jsme o něm mluvili. A to je propaganda úspěchu na straně 118. A patří do vize vytrvalosti a výzvy. A zároveň k ní chci něco dodat. Jak dlouhá? Jasně, už jim mám. Tak. Propaganda úspěchu. Svět vás nejspíš dost poničil. Utripili jste drsné zásahy propagandy úspěchu. Zkrátka, měříte se se špatnými vzory a vidíte nevhodné příklady úspěchu. Podívejte se na kterýkoliv akční film. Je tam určitě scéna, kde se hlavní hrdina dívá do zrcadla bez trička a my vidíme jeho fantastické, dokonalé tělo. Je tady scéna, kdy prokáže svůj geniální intelekt a vyřeší gigantický problém. Zcela jistě se zachová správně a obětuje se pro druhé. Ideálně zachrání celou planetu. A nejen, že akci přežije, ale získá k tomu i krásné, oddané, zamilované děvče. Potom jdete večer do koupelny a nevidíte stejnou figuru ve své práci, nezachráníte svět a nezískáte po pracovní době zájem nejhezčí kolegyně. Přesně kvůli tomu se cítíte neúspěšní. Co víc, cítíte se blbě, protože jste nedokázali nic z toho, co vidíte jako standard v médiích okolo sebe. Jste obětí propagandy úspěchu. Logicky si dokážete říct, že to na vás nemá vliv. Zasmějte se tomu, Kapitán Amerika nebo Batman jsou přece jenom naprosto fiktivní postavy, jenomže tady funguje něco, čemu se odborně říká opakovaná expozice. Točtete se o tom v marketingových knihách, například v mé oblíbené publikaci Hitmakersi od Dereka Thompsona. Opakovaná expozice znamená, že je vám reklama ukazována tak často, až si ji zapamatujete. Naprosto doslova a když potom přijdete do obchodu, tak si tu novou zubní pastu z té vtipné reklamy prostě koupíte. Akční hrdinové fungují stejně. Jen vás to ničí. Od dětství jste vystavováni mužům jako Arnold Schwarzenegger či Sylvester Stallone. Mladší generace vidí Hems, Hems, Chris Hemswortha a Chris Balea. V každém akčním filmu vidíte herce, který vypadá fantasticky. Náš mozek nás neustále porovnává se vším okolo nás. Je to kognitivní funkce, kterou prostě nejde vypnout. Takže dříve nebo později se stanete obětí propagandy úspěchu, protože se porovnáváte s hrdiny ve filmech. Jestli chcete nesouhlasit, mám pro vás velmi jednoduchý experiment, který zvládnete třeba teď hned. Představte si, že žijete celý život na opuštěném ostrově. Nikdy jste neviděli Arnolda Schwarzenegera nebo Chrise Hemswortha, a ani jste neviděli žádný billboard s fantasticky vypadajícím mužem v nové, perfektně padnoucí košili. Představte si, že nic z toho neznáte. S kým byste se porovnávali? No s nikým, nebo sami se sebou. A to je jediná cesta z vlivu propagandy úspěchu. Porovnávejte se sami se sebou, se svým včerejším já, se svými předchozími výkony, se svými nedávnými výsledky. Vy sami sobě jste nejlepší vzor a soupeř v jednom. Tahle část ještě dál potom pokračuje. Já chci říct něco jiného. A jak už jste si zvykli za těch 21 epizod, tak jsem vždycky upřímný a říkám ty věci tak, jak jsou, i když jsou bolestivé a člověku by se prostě nechtěli přiznat. Já jsem taky upadl do propagandy úspěchu. Já jsem propadl do propagandy úspěchu toho, že jsem věřil tomu americkému snu. Napíšu knihu, kterou bude chtít celý svět, bude to bestseller, vydělám miliony dolarů a budu se moc věnovat své YouTube práci a autorské práci a, a pomáhat lidem po celém světě. A bude to všechno skvělé a ti nejlepší autoři to takhle udělali, já to udělám stejně. Blbý. Chyba. Špatně. Není to tak. Nic z toho se nestalo. Já jsem hluboce vděčný za to, že se podařilo vydat 120 knih v papírové podobě. Že ti z vás, kdo si ji předplatili, předkoupili tu knihu, tak díky vám to mohlo vyjít a díky vám můžu do světa tu knihu nějak třeba postupně dostat. Odmítli mě nakladatelé, vydavatelé, prakticky všichni, nebo mi nabídli úplně směšné podmínky. A čekal jsem, že tenhle podcast bude mít raketově jiný nástup, že bude mít raketově jiný zájem. A přesto jsem vděčný za výsledky, které má. Některé epizody mají přes 500 poslechů. To je velmi dobré číslo, na to, že nejsem nějak extra známý nebo slavný. To je fajn, to je super. 500 lidí, když si představím 500 lidí, jak stojí někde, tak to je fakt hodně. To je skvělé. Zároveň to ale pořád není vlastně naplnění toho mého cíle. A je to o tom, že jsem uvěřil tomu americkému snu. Protíže v tom, že tohle by vlastně samo sobě nevadilo. No tak dobře, tak ta kniha není hned bestseller New York Times number one, ale je to prostě kniha, kterou teďka na ní budeš pracovat, ona jednoho nevíde a všechno bude super. A, nebo vyjde, vyšla, ale prodáš jich stovky, tisíce kusů, všechno bude super, budou tě zvat do podcastu a tak dále, všechno bude bezva. Potíže v tom, že já jsem práce na té knize věnoval tolik času a energie, že jsem upozadil práci na svém podnikání, a jak už jsem mluvil v minulé epizodě, tak teď jsme ekonomicky docela v háji. A je to vlivem toho, že jsem prostě věřil té propagandě úspěchu, že napíšu skvělou knihu, že jsem tak unikátně a skvělý spisovatel a všichni o to budou mít tak velký zájem, že to je přece automat, je to jasné, to se prostě povede. A neudělal jsem si dobrý plán, nenastavil jsem si tu strategii dobře. Místo toho, abych tu knihu psal třeba díl pomaleji, ale zároveň rozvíjel své podnikání a tím pádem jsem udržel svou rodinu v bezpečí, tak jsem neudělal to, co udělal Ernest Shackleton. Já jsem na sílu šel na ten jižní pól a to bylo dopsání a vydání té knihy a udělání všech těchto podcastů a videí na sílu. A obytoval jsem tomu bezpečí, které jsem mohl mít v nějakém základním kempu někde na té lodi dobývající jižní pól. Místo toho teďka jsme v fuzovkách příslovečně řečeno v mrazu a větru. Už nás vyhlíží lední medvědi, koho schlamsnou jako prvního a je na mě to vyřešit nelehká situace, nevymlouvám se, to je to moje chyba. Já jsem to, já jsem to zapříčinil, já jsem se tak rozhodl, já jsem to udělal, protože jsem uvěřil tomu, že ten americký sen se může pro mě stát pravdou. Možná může, možná později. V každém případě jsem nenastavil dobrou strategii a jsme tam, kde jsme. A já to musím změnit. Teď je to na mě. A teď, na druhou stranu, díky tomu, že jsem tuhle knihu napsal a je v ní tolik informací, které mi pomáhají každý den žít život jako Lepší život jako muž, být lepší mužem, tak díky té knize, na druhou stranu, mám tu sílu tuto situaci překonat. Ale vystavil jsem se té situaci a svoji rodinu naprosto zbytečně. Kdyby šlo jenom o mě, vem to čert, tak prostě člověk to nějak vnímá jinak. Ale když je v tom žena a syn, tak je to úplně jiné. A je to moje chyba. A musím to napravit. Chci to napravit. Je to můj úkol. Je to teď moje mise. A tady si nemůžu dovolit neuspět. Tady musím být tím New York Times bestseller příslovečně. Takže tolik k propagandě úspěchu. Nebezpečné místo. Nebezpečné a bolavé místo. Věnujte tomu hodně pozornosti. Dál chci pokračovat uh, z kapitoly Sebekontrola a disciplína snahou kontrolovat svět okolo sebe ze strany 142. Oblíbené téma nás můžu snažit se mít pod kontrolou všechno, co se děje a být ten kápo. Tak si o tom pojďme něco přečíst. Kontrolovat svět okolo sebe. Jordan Peterson, Diego Perez, Simon Sinek a Ryan Holiday. Tohle může vypadat jako fantastický line-up pro jednu z nejlepších konferencí o rozvoji sebe sama všech dob. Já osobně bych se rozhodně zúčastnil. Nicméně, O těchto fantastických autorech píšu z jiného důvodu. Všichni čtyři se shodují na tom, že nejde mít kontrolu nad vnějším světem. Nezávisle na sobě ve svých knihách podávají vědecké důkazy a příběhy, které jasně ukazují, že snaha kontrolovat vnější svět vede k úzkosti a depresi. Zejména proto, že to nejde. Nebo ne dlouhodobě a kvalitně. Tyto snahy jsou navíc fyzickému i mentálnímu zdraví nebezpečné. Na psychcentrále článek vytvořený ve spolupráci s Jennifer Leitner. A pak je tady hromada titulů, které jsou americké a nemůžeme přečíst. Kde uvádí důvody, proč potřebují mít lidé kontrolu. Jeden důvod je OCD a druhý poruchy osobnosti. Další tři jsou spojené s dětstvím. Buď to trauma, zkušenost s dětství, anebo naučené vzorce chování. Když se podíváme na těchto pět příčin, tak jednoznačně vidíme, že snaha kontrolovat vnější svět nám není vrozená. Nikomu. Muselo dojít k nějaké události, aby člověk začal mít potřebu nebo touhu kontrolovat vnější svět. Je to mimo jiné i důvod, proč například buddhismus, stoicismus a taoismus učí odpoutání se od vnějšího světa. Buddhismus skrze praktikování meditace přináší pozornost na vnímání svého těla, tedy toho, co dokážeme ovlivnit. Stoikové neustále opakují, že vnější svět se zkrátka děje a jediné, co můžeme, je učinit rozhodnutí, jak na to budeme reagovat. Neustále ve svých tajuplných textech zvýbízí k tomu, abyste vnější svět nebrali tak vážně a zaměřili se na sebe. Mimochodem, víte, jaký je hlavní účinek pravidelného meditování? Miliony lidí po celém světě se shodují, že jedním z účinků meditace je nechat věci plynout, stát se pozorovatelem dění okolo sebe bez snahy jakkoliv do něj zasahovat. A ti stejní lidé potvrzují, že se díky tomu zbavili úzkostí a depresí kapitola dál pokračuje, tohle je ten úsek, který jsem vám chtěl dát. Naopak, hledejme jako muži tu volnost, nelpěme na věcech, nesnažme se tlačit sami sebe do toho, že budeme kontrolovat, budeme řídit ostatní, budeme řídit okolnosti, nemožné. Jediné, nad čím máme kontrolu, je tohle. Tělo a ten mozek vevnitř a to srdce, ty emoce a ta logika, přemýšlení, schopnost uvažovat, nad tím máme kontrolu. Nad ničím jiným. To, že se někdo venku rozhodne udělat něco jiného, než my jsme si představili nebo chtěli, neovlivníte. Nebo dočasně. Ale za cenu pravděpodobně nespokojenosti té druhé strany. Neovlivníme počasí. Neovlivníme politickou situaci jako jeden člověk. Pravděpodobně. Neovlivníme to, že firma, ve které jste pracovali, zkrachovala a vy najednou nemáte práci. Nezměníte. Jasně, určitě bude stát za toho se vyplakat, vykřičet, něco možná rozbít, rozštípat, Nevím co, metrák dřeva, super, a hned potom je potřeba jít do akce. Pustit je moc ven a jít pracovat, dělat něco pro zlepšení té situace, pokud je to něco, co nás trápí, co je pro nás důležité. Ale dělat to v sobě, sami se sebou, s tím, co můžeme ovlivnit. Nikoliv snažit se zmanipulovat a řídit. Druhé. Jedna z mých velmi oblíbených velkých kapitol je sebeuvědomění. A sebeuvědomění se skládá ze spirituality, vzdělání vděčnosti a pokory. A já bych si chtěl dát teďka něco na téma pokora mám tam pro vás něco zajímavého, protože pokora je přehlížené téma a přitom z pohledu vědy je neuvěřitelně praktická. A začíná to mým jedním z nejoblíbenějších příběhů vůbec. Kratičky. Pokora. Mocný dobyvatel se se svou armádou doslova přehrnul jako velká voda k buddhistickému klášteru. Vykřikl, aby se všichni poklonili jeho velikosti, protože on je nyní novým pánem tohoto území. Jediný, kdo se nepoklonil, byl mistr kláštera. Co pak nevíš, že ti mrknutím oka mohu setnout hlavu? zeptal se dobyvatel. Co pak nevíš, že si ji mrknutím oka setnout nechám? zeptal se mistr kláštera. Velký dobyvatel slezl z koně, poklonil se mistrovi, stal se jeho žákem a o mnoho let později dosáhl osvícení. Tento příběh je nejspíš jenom legenda. Dokonale však ilustruje mužskou pokoru, ne tu typickou pokoru, kdy se člověk sehne před přesilou nebo výše postaveným, jako to udělali mniši ve snaze zachovat si život před dobyvatelem. Ale ta pokora, kdy muž v roli dobyvatele pochopil, že stojí před skutečnou moudrostí, vnitřní silou a pokorným přijetím všeho, co přijde. Mr. Kláštera se zachoval pokorně nikoli před dobyvatelem, ale před životem, před bytím a před přítomným okamžikem. Dobyvatel byl dost chytrý na to, aby pochopil a samotného jej zasáhla pokora. Mr. Kláštera byl mnohem silnější než on s celou armádou v zádech. Tenel Porter z Rovanské univerzity se svými kolegy vytvořila v roce 2022 studii s názvem Předpovědi a důsledky intelektuální pokory. V této studii zkoumají pokoru z intelektuálního pohledu. Dokázali však pokoru ve své podstatě dokonale pojmenovat. Říkají, že pokora je schopnost rozpoznat omezení vlastních názorů a znalostí. Dobyvatel z předchozího příběhu pochopil, že oproti mistrovi kláštera má omezené e, názory a znalosti, a proto se chtěl od mnicha učit. Měl dostatek pokory, aby pochopil a přijal skutečnost, že ten, kdo je tady výše postavený a může obohatit jeho život, je právě mistr, mistr kláštera. To nám zase z pokory jako ukázka stačí. Obrací, obrácení pokory pro mě bylo. Já jsem přesně, bych byl ten uh, minich klášter, který bych pochopil, a oh, pokora je tady někdo vyšší a silnější, musím se sehnout, protože tenhle dobyvatel má meč, má armádu, co mi zbývá. Nicméně, při studiu pokory a toho, co vlastně k tomu říká i vědkyně Tanel Porter, o tom, že uh, pokora je schopnost rozpoznat omezení vlastních názorů a znalostí, tak mě začala zajímat ten pohled toho dobyvatele a uvědomit si to. A uvědomoval jsem si to při psaní této knihy velmi často že vím, že nic nevím. Takové to klasické pořekadlo. Slyšeli jsme ho tisíckrát. Čím víc jsem studoval a díval se na věci, tím víc jsem si uvědomil, že spoustu věcí, které jsem si myslel, že nějak jsou, a je to přece jasné, tak to vůbec není jasné a vůbec tak nejsou. Můžou být úplně jinak. A vyvedla mě z tady se o milu jak historie, tak moderní věda, tak filozofie, tak víra, cokoliv. Ukázali mi to zrcadlo, ukázali mi ty jiné pohledy. A mě docházelo furt takové to, jo, aha, jo, aha, já jsem si to myslel, já jsem to někde slyšel, to někdo říkal, já jsem to přijal jako pravdu. Ale pravda to není. Že pokora je schopnost rozpoznat omezení vlastních názorů a znalostí. A od té doby si uvědomuju, že mě baví věci zkoumat a studovat. Pokud nevím, tak dneska máme spoustu moderních chytrých technologií po ruce. Stačí vzít telefon do ruky, na Google si zadat, jak dlouho žije kůň, kolik váží osel, jak se dá ekonomicky vysvětlit tenhle jev nebo Onenjev, nebo jak silná je ekonomická měna v Japonsku. Všechno můžete zjistit na jedno kliknutí. Skvěle. Já jsem si dřív jenom myslel, že ty věci vím. A teď už vím, že je nevím. A proto je potřeba, abych se je naučil. Zjistil, ověřil, jak jsou. A možná některé moje znalosti z dřívěška už taky nejsou aktuální. Takže by bylo dobré si to ověřit, jestli to tak pořád ještě je, jestli to všechno ještě platí. Pojďme se teďka podívat do kapitoly Démoni. A... Démoni. Moje velké téma, díky psaní téhle knihy, jsem se vědomil, že mám spoustu démonů, že mám spoustu potíží, se kterými bojuju každý den a díky té knížce se mi dokázal pojmenovat. A to je něco, co pro mě bylo naprosto zásadní. A proto v téhle části démoni, naučit se s nimi žít, mluvím docela dost o sobě. Nicméně začátek je ten, který je to důležité. No nejvíc důležité z této kapitoly. Démony nejde zcela vyléčit ani eliminovat. Jsou tam. Jsou uvnitř vás a vy máte na výběr. Buďte se stanou pány vašeho života, nebo je dostanete pod kontrolu, nebo se stanou vašimi společníky. Jenom pro pořádek věci zopakuju, že ačkoliv jsem autor této knihy, kterou se snažím přijít na odpověď, jak má vypadat muž pro dnešní svět, a sdílím tady s vámi občas své zkušenosti, nemám v ruce správnou univerzální odpověď. Na to si musí každý přijít sám, a tato kniha k tomu má pomoci. Vy se rozhodujete, jakým mužem chcete být. Dokonce se rozhodujete, zda mužem vůbec chcete být. To, že jste se narodili jako muž s penisem, ještě neznamená, že se musíte rozhodnout být mužem. Ve svém životě jsem si prošel, procházím a budu procházet mnoha obrovskými bitvami s vnitřními démony. Jsou to síly, které nejsou na první pohled vůbec tak strašné, nebo se dokonce umí tvářit jako dobrá rada. Prospěšné nastavení a až v průběhu času zjistíte, jak je to toxické a destruktivní. I přesto, že jsem docela sečtělý, docela zkušený terapeut, opravdu hodně přemýšlím o svém životě a aktivně měním všechno, co mě jenom trochu trápí, mám spoustu svých démonů a k dokonalosti mám hodně daleko. Protože se ve vědeckých výzkumech nedá najít nic praktického a každodenního, jak skrotit toho, co prožíváte vy nebo já, tak mi nezbývá nic jiného, než s vámi otevřeně sdílet obraz bitevního pole v mém nitru. Beru to jako trénink své zranitelnosti, o které budeme mluvit později, a zároveň jako upřímné sdílení a inspiraci, které mají za cíl vám pomoci se posunout kopředu. Pak tady píšu o dvou svých démonech, které mám. A jednoho z nich vám nabídnu. Je to Oběť pro druhé. Moje matka je velmi citlivá a vnímavá žena. Vždycky byla tak, kdo umí dokonale naslouchat a dát radu, jak svým kamarádkám, tak svému partnerovi, tak mě s bratrem. Kdykoliv je potřeba někomu pomoci nebo udělat něco, i přesto, že se jí vůbec nechce, můžete s ní počítat. Protože se rodiče rozvedli, když jsem byl ještě malý, tak mě vychovávala víceméně sama s pomocí své matky, mé babičky. Obě se silným mentálním nastavením oběti a trpitele, kterým svým způsobem dělá dobře. Tento model jsem od svých největších vzorů v dětství bezvýhradně přijal. Neznal jsem nic jiného, viděl jsem to jako příle přirozenost. Projevalo se to tak, že jsem dělal věci, které jsem dělat nechtěl. Upřednostnil jsem druhé před svými zájmy. A nejenom zájmy, ale i kritickými životními potřebami. Kolik nemocí jsem lečil za pochodu, abych mohl pracovat a abych se mohl starat o svou rodinu. Přitom mě moje manželka doslova kope do zadku, abych se lehl a vyléčil se a já stejně nejdu. Můj démon do mě vypouští přesvědčení, že tady musím být, musím pracovat nebo aspoň se vším pomáhat. Naprosto přesně, jako to dělala moje matka a její matka, a nejspíše její matka a celé pokolení před nimi. Absolvoval jsem desítky terapií na tohle téma. Na vědomé úrovni vím, že je to hloupost a nesmysl se takhle ničit. Démon uvnitř mě má však v tomhle jasno a stále má obrovskou sílu a umí si ve mně vyvolat, a umí ve mě vyvolat ten špatný pocit, že se flákám a jsem k ničemu. Že z bolesti v krku, teplotu a ucpaným nosem doběhnu klidně maraton, když budu muset, když je to jenom trochu potřeba. Dříve bych to udělal i pro cizího člověka, vážně. Intenzivní prací na sobě se okruh zmenšil pouze na moji nejbližší rodinu. I tak je však v některých případech pořád až příliš a tento démon umí převzít otěže a nutí mě dělat zbytečné a sebedestruktivní věci. Na jednu stranu se to může zdát přece super. Jak je obětav, jak pomáhá, jak naslouchá, jak je tady pro druhé. No jo, jenomže na druhé straně, tenhle extrém, musí někde mít nějakou propast. Musí tam být někde nějaká díra. A je tam. A je to ta sebedestrukce, která je zatím pro mě schovaná a která je hodně bolestivá. Učím se s ní pracovat a tato kapitola vás má motivovat k tomu, abyste si uvědomili, jaké démony v sobě máte vy. Potom mnohem víc se mnohem víc rozepisu o tom, jak na ty démony přijít, jak je najít, jak je odhalit, jak je objevit, kde se berou, a jak si můžou být, odkud mohou, mohou přicházet a tak dál. A věřím tomu, že vám to, tato kapitola konkrétně pomůže najít odpověď na to, jak se s nimi vypořádat pojďme přeskočit do kapitoly vztahy jedna z těch skoro posledních protože muž a vztahy je velké téma zároveň tady tohle velká kapitola sama o sobě má asi 30 stran a jdeme tam hodně dohloubky v různých tématech, nicméně mě teďka zajímá podkapitola ze strany 267 která se jmenuje odpovědnost je tak nádherný pocit listovat tou knihou a nejenom listovat v nějakém PDF, abych vám z toho něco mohl předat Fascinující, nádherné, skvělé. Je to uzavřený cyklus. Když 67 daleko a už se špatně hledá. Tak. Odpovědnost. Ať hledáte online na Google nebo pročítáte knihy, téma odpovědnosti v sobě nese pachuť a negativní emoce. Být zodpovědný vypadá jako nezábavné, nudné, nutné zlo, které by měl každý podstoupit. Ale pokud to jenom trochu jde, ideálně se mu vyhnout. Nebo je to způsob, jak se na někoho hodit vinu a označit jej za zodpovědného za světovou válku nebo drastický ubytek slonu v Africe. Tohle všechno je zodpovědnost a škála emocí, které vyvolává, jsou spíše negativní. Proč to tak je? Když na vás někdo chce hodit vinu, označí vás za zodpovědného. Když společnost chce, aby někdo konečně dospěl, vybízí muže k tomu, aby konečně převzali odpovědnost. Když se cokoliv pokazí, hledá se někdo, kdo je za to zodpovědný. A takto bychom mohli pokračovat ještě dlouho. Zkrátka odpovědnost je něco, čemu si člověk chce vyhnout, protože to zpravidla znamená jenom problémy. Přitom se jí nejde vyhnout, jestli hodláte žít ve společnosti bez odpovědnosti, to nepůjde. Doktor Jordan Peterson řekl v rozhovoru s Louisem Hausem: To, co proti utrpení postavíte, je smysl. Smysl je vlastně instinkt, který vám pomáhá katastrofou projít a většinu toho smyslu lze najít v přijetí odpovědnosti. V jiném rozhovoru doktor Petersen mluví o tom, že většina mladých mužů chce přijmout odpovědnost, že potom přirozeně touží, jenom neví jak a za co. Jinými slovy, odpovědnost může mít pozitivní emoci, silný náboj, který vás jako muže může hnát ku předu. Vojáci nesou velkou míru osobní odpovědnosti. Záleží na nich životy druhých, jejich kolegů a často přátel. Záleží na drobnostech, jako přijít vždy včas, být připravený na akci, mít v pořádku výzbroj a výstroj a tak dále. Jakákoliv chyba může znamenat smrt, jejich nebo lidí v jejich blízkém okolí. Přesto se dobrovolně do armády přihlásí a tohle riziko odpovědnosti na sebe přijmou. Z armádního prostředí je kniha Krajní odpovědnost od Jacka bývalého vysoce postaveného člena Navy Seals, kde přenáší své zkušenosti z nejorganizovanějšího týmu na světě do praxe, osobního života a práce. Ve své knize nabádá k tomu, že pokud chce člověk dosáhnout velkých cílů, musí přijmout odpovědnost za svou akci, za své činy. Kniha se jmenuje Krajní odpovědnost, protože Willing čtenáře vybízí k tomu, aby převzali odpovědnost za všechno ve svém životě a tím se osvobodili. Chce po nás v podstatě, abychom přijali, přestali čekat, jak něco dopadne nebo jak budou reagovat druzí. Vybízí k přijetí odpovědnosti a tím řízení každého našeho kroku. Nebýt závislý na rozhodnutí druhých, ale řídit se co nejvíce svůj život sám. Potom to dál pokračuje dalšími příběhy, dalšími myšlenkami a odpovědnost vnímám jako velké, důležité téma, které mě osobně udělalo jasno. Taky jsem vnímal odpovědnost negativně. Být za něco odpovědný a nesu odpovědnost za to, že a že tamto. Ale pokud přijmu tu extrémní odpovědnost, to extrémní přijetí situace, extrémní přijetí sebe sama, mám v ruce, co mám a hrej. Máš karty, které máš a hrej. Dělej to nejlepší, co dokážeš. Je to moje zodpovědnost s tím to nejlepší. A to mi dává tu svobodu. Já vím, že to teďka může znít jako zvláštně, jakože jak mi můžeš zodpovědnost dát svobodu? Ona ti dává tu svobodu, protože když přijmeš zodpovědnost a přijmeš akci, uděláš akci, přijmeš odpovědnost za své kroky a budeš akční a prostě ano, možná udělám chybu, prostě to tak je, ale možná to udělám správně, jdu a dělám, nečekám na to, až mi někdo dá úkol, až mi někdo dá povel, nečekám na nic, prostě jdu a dělám to nejlepší, co já vyhodnotím a co já dokážu. V tom je ohromná síla a právě, jak píše i Joko Winning, obrovská svoboda. Takže za mě jedno z geniálních témat, důležitých témat. A potom k odpovědnosti v knize je ještě mnohem víc a hlubších informací. A pak tady máme poslední dvě věci. Teďka vám chci říct něco o cestě do To je úplně poslední velká kapitola v knize. Na straně 278 nás čeká podkapitola, která se jmenuje Transcendence. A je to to tetování, které mám na své levé ruce, ten trouhelník přešknutý čárou. A je, je pro mě tak zásadní, že má svůj kapitolu v knize. Transcendence. Doktor Tali Sharot, neurovědkyně a autorka několika knih mluví o habituaci. Mohli bychom to přeložit jako slobota způsobená zvykem. I přesto, že máte v životě všechno, co jste chtěli, máte pocit, že to nějak není dost. Máte dům, partnera, děti, skvělou práci a míra štěstí ve vašem životě není zdaleka tak vysoká, jakou jste si ji představovali, když jste se o všechny ty věci snažili. Právě z tohohle může, právě za tohle může habituace. Nejšťastnější je podle doktorky Šarot člověk, který dělá věci poprvé. První noc v novém bytě, první společná večeře, první sex, první výplata, první cokoliv. Každý pozdější opakující se zážitek už má slavnoucí tendenci. Proto doktorka Šarot vybízí k tomu, aby člověk dělal dvě věci. Za prvé si dával od opakujících se činností přestávky, aby se na ně mohl zase těšit a za druhé, aby ze svého života přinášel pořád něco nového. Třeba i jenom drobné změny, které pro váš mozek budou vytvářet pocit novosti a tím pádem vám dají maximální mozkovou aktivitu z objevování něčeho nového. To povede k tomu, že budete v životě trošku šťastnější. Co vlastně znamená slovo transcendence? Znamená to jít za, povznést se nad. Jít za podstatu věcí a vidět je takové, jaké jsou povznést se nad současnou situaci a vědy z nového úhlu pohledu. Využijte jako muž tohoto vědeckého poznatku doktorky Šarot a objevujte svůj život. Dělejte všechno proto, abyste se v klíčových oblastech života nevěli hluboké koleje, které způsobí, že přestanete mít postupně radost ze všeho, co máte. Inovujte, měňte, transcendujte svůj život. Jděte za činnosti, myšlenky a pocity, které máte. Vzneste se nad situace, které prožíváte a dívejte se na ně z jiného úhlu pohledu. Budete prakticky pořád něčím inspirovaní a nadšení. Celá tato kapitola potom ještě pokračuje hlubším vysvětlením. Nicméně transcendence a habituace, velmi důležitá slova. Habituace je zabiják vztahu. Proto se s manželkou snažíme neustále dělat nové věci, přinašet nové věci, nové myšlenky, nové projekty. My třeba děláme spoustu krát to, že Vymýšlíme třeba, protože nás to baví, hypotetický nový biznis. A my prostě večer sedíme, nedíváme se na Netflix, na HBO, a my se to si povídáme a vymýšlíme, jaké by to bylo, kdyby jsme dneska začali mít uměleckou galerii. Jak by jsme to dělali? A začneme přemýšlet, kreativně vymýšlet, dívat se na věci nově, hledat pochopení, proč galerie dělá něco takhle a jak bychom to my dělali jinak a proč. Z půlhodinové až hodinové diskuze potom odcházíme inspirovaní, příjemně unavení, Zamýšlení a spoustu z těch nápadů, které nás napadnou u takové blbosti, jako vymýšlet, jak bychom otevřeli galerii, přitom umění nerozumíme vůbec, tak vlastně spousta těch nápadů se dá potom třeba aplikovat někde jinde. Ve hře s naším synem, v našem podnikání, v soukromém životě, v nějaké aktivitě, cokoliv. Zabraňujeme habituaci. Nestává se nám to, že děláme věci stejně. Snažíme se dělat neustále nově a jinak. A jsme spolu skoro deset let a já pořád mám pocit, že objevujeme úplně nový svět a, a náš vztah se neustále zkvalitňuje a zlepšuje. Když se na statistiky, jak vypadají vztahy po deseti letech, tak my jsme úplně na druhé straně toho, co je v průměru. Taková ta naštvanost, vzájemná podrážděnost, nechuť, bez sexu, to vůbec u nás neexistuje. Máme neustále zábavu, neustále se skvěle bavíme, jsme na jedné vlně a pořád vytváříme nové věci. Prožíváme naše trampoty společně hledáme řešení. Bavíme se, užíváme si to. A takhle se snažím to dělat v každé oblasti svého života. Neustále něco obnovovat. Já třeba teď tuto svoji pracovnu, kde natáčím, tak přestavuju každých pár měsíců. Já mám novou pracovnu prakticky každé 4-5 měsíců. A je to fantastická zábava. Přesunul jsem si pracovní stůl, dívám se jinam, nové myšlenky, nové nápady. Přesunul jsem poličku, dal jsem někam jinam kytary, dal jsem jinam stůl na natáčení, udělal jsem tohle jinak, dal jsem se jiný obrázky, Úplně nový pocit, nová kancelář, nové nápady, nové myšlenky. I tak vedle drobnosti stačí. I tohle může být vaše transcendence a změna vašeho života, vaší perspektivy. A potom je tady poslední kapitola, o které vám chci dneska říct. A to je něco, co jsme probírali poměrně na začátku tohle podcastu. A za mě je to jedna z těch zásadních věcí, která mi zahybala se životem jako muži, možná nejvíc. A nechtěl jsem tomu věřit že to tak je. Lék, není to lék, je to štěstí. Téma štěstí, hledání štěstí, to být šťastný, mít štěstí je obrovské a vydalo by za vlastní knihu. I tak jsem si jej nechal až nakonec a píše ji s odstupem několika měsíců jako poslední text do této knihy. Studium a psaní knihy Muž 21 mi změnilo život. Stal se ze mě nový člověk, stal se ze mě muž. Bez výmluv, s odvahou překonávat překážky, být vzorem pro svého syna a klidným silným manželem pro svou ženu. Naučil jsem se čelit konfliktům, kterým jsem se, kterých jsem se panicky bál a našel jsem odpověď na jednu z nejtěžších otázek života každého člověka. Jak být šťastný? Skutečně šťastný? Toto část píšu jako poslední, protože jsem nemohl a nechtěl uvěřit tomu, že to, co mi svaté knihy, největší kultury, tao, stoicismus a vědecké výzkumy ukázali, je skutečně pravda. Štěstí je nebezpečná droga. Je to nesplnitelný cíl, stejně jako snaha chytit duhu. Jsme nakažení už po tisíce let hledat štěstí, snažit se dosáhnout štěstí, ale co to vlastně je? Je to dočasný stav euforie, podobně jako když si dáte drogu. Brzy štěstí vyprchá, vy se cítíte prázdní a jdete hledat štěstí znovu. Větší, déle trvající a opojnější. Dosáhnout takové úrovně štěstí je však náročnější, dražší, těžší a i když ho dosáhnete, není to tak intenzivní a silné, jak byste chtěli. A tak hledáte dál a ničíte si svůj život hledáním něčeho, co ve skutečnosti neexistuje. Ve vědecké práci Mortena L. Kringelbacha a Kenta C. Bridge s názvem Neurověda o štěstí a potěšení píší hned na začátku – Vědomí nám sice umožňuje prožívat radosti, touhy a snad i štěstí, ale vždy je doprovází jistota konce. Co mají společného Andre Egesi, slavný tenista a olympijský plavec Michael Phelps? Měli cíl být nejlepší na světě. Mysleli si, že je to udělá šťastným. Tvrdě pracovali, řekli ne spoustě věcem ve svém životě, aby se plně soustředili na svůj obrovský cíl. Nakonec za potlesku milionu lidí toho dosáhli a hned potom přišla hluboká deprese. Nevěděli, co dál. Štěstí trvalo chvilku. Oproti práci, kterou museli vynaložit, to byl zlomek vteřiny. Letmý okamžik. Nad štěstím nemáte žádnou kontrolu. Nevíte, jestli přijde, jaké bude, až přijde a jak dlouho bude trvat. Můžete si být naprosto z těla jistí, že i kdyby pocit štěstí přišel, tak zase rychle odejde, jako na houpačce. Štěstí přijde. Jde, jdete nahoru, ale gravitace se hned v další chvíli postará o to, abyste šli dolů. Rychle a přímo do opačného extrému. Proto Budha učí zlatou střední cestu, proto ta učí odpoutání od vnějšího světa, proto stojkové učí přijímat život takový, jaký je. Existuje lék na štěstí? Ano, už jsme o něm dokonce mluvili. Je to nejmocnější nástroj ze všech, které na léčbu touhy poštěstí může využít kdokoliv, kdykoliv, kdekoliv a navíc je to úplně zadarmo. Je to vděčnost. Podívejte se na tabulku níž, kde se můžete srovnat pro a proti štěstí a vděčnosti tabulka vypadá takhle, teď ji možná, možná, nevidíte. Štěstí. Netušíte, kdy přijde, jestli vůbec přijde. Vděčnost. Můžete ji prožívat kdykoliv. Štěstí. Nejde ovlivnit nebo stojí obrovské úsilí. Vděčnost. Máte nad tím absolutní kontrolu a můžete ji vyvolat kdykoliv. Štěstí. Krátký pocit štěstí je vykoupený dřinou nebo dlouhým čekáním. Vděčnost. Vděčnost můžete cítit třeba hned a klidně celý den. Štěstí. Štěstí vytváří závislost a touhu. Vděčnost dává klid a sílu. Z kapitoly sebeuvědomění, kde o vděčnosti mluvím do hloubky, už víme, že prožívání a praktikování vděčnosti mění strukturu vašeho mozku a změní váš pohled na svět k lepšímu. Vděční lidé jsou optimističtější a přitom připraveni čelit nástrahám a složitostem života. Studie s názvem Účinky intervencí zaměřených na vděčnost, systemický přehled a metaanalýza vytvořenou experty ze Paula říká, výsledky ukazují, že projevy vděčnosti mohou být použity jako terapeutický doplněk při léčbě úzkosti a deprese a mohou zvýšit míru pozitivních pocitů a emocí. Honba za štěstím vyvolává pocity úzkosti a depresy, zatímco vděčnost je pomáhá léčit. Vděčnost se můžete naučit, štěstí ne. Jak se chcete naučit být trvale šťastní? To nejde, protože štěstí vychází z toho, že se potkají určité okolnosti v určitém čase za určitých podmínek. Vděčnost je tady a teď. Prožíváte ji sami v sobě bez nutnosti čehokoliv dalšího. Vděční můžete být za to, že svítí slunce, za to, že máte kde bydlet, že máte skvělou ženu, dobrou práci, chvilku pro sebe, že jste zdraví, že kdykoliv můžete aktivně být vděční za cokoliv. To vám během chvilky navodí klid, pozitivní výhled a probouzí to vaši spiritualitu. Kdy naposledy jste byli šťastní, že jste zdraví, nebo že máte co jíst? Tohle může působit jako zcela automatická věc. Budete prožívat negativní emoce, když to nefunguje, ale štěstí necítíte, cítíte se normálně, když na to myslíte. Zatímco vděčnost můžete aktivně teď hned vyvolat. Můžete cítit dík za to, že jste zdraví. Uvědomit, si, jak důležité to je, že máte svobodu dělat, co chcete. Můžete pracovat, bavit se, sportovat, milovat, jet na dovolenou nebo se zkrátka rozhodnout, kdy a co chcete dělat. Už jen když to čtete, tak cítíte, jak je skvělé, že jste zdraví. Je to tak? Vděčnost je takhle jednoduchá a takhle mocná. Stačí pár řádků textu a vy se cítíte vděční, cítíte se lépe a mnohem více sami v sobě. Tao v textu 77 říká Pouze ten, kdo žije v souladu s tajem, pomáhá ostatním, aniž by očekával díky. Dosahuje cílu a přitom nelpí na výsledcích své práce. Netouží, aby ostatní věděli o jeho zásluhách. Ta vybízí k tomu, abyste nehledali štěstí venko, abyste nečekali na jakékoliv projevy vnějšího světa, které by vás mohly dohnat k pocitu štěstí. Hledejte odpovědi v sobě. Skutečný muž nehledá štěstí. Skutečný muž je vděčný a všechno štěstí světa je potom jako bonus, jako opojná chvilka, kterou nemusí honit ani lovit. Může samovolně přijít nebo nemusí a vůbec na tom nezáleží. Skutečný muž se zaměřuje na to, co může kontrolovat. A protože můžeme kontrolovat jenom sami sebe, tak pracujeme na své vděčnosti. Štěstí je mimo náš dosah. Vděčnost je pevně v našich rukou. Tohle je to, co jsem vám chtěl dneska. Z knihy Muž 21. Ukázat, říct, přečíst, abyste věděli, jak je napsaná, jak je koncipovaná, co vlastně přesně můžete čekat. A úplně upřímně, na rovinu, na férovku. Pokud jste poslouchali ty podcasty až sem, tak teď je ta chvíle si tu knihu koupit. Teď. Protože pokud jste poslouchali to, že na vás mluvím nějakých zhruba 18 hodin, a bylo to pro vás zajímavé, inspirativní, motivační, něco to s váma dělalo, tak si tu knihu prostě kupte. býtmuž 21cz Objednejte si ji. Bude v měkké vazbě, už je na cestě snad, na cestě z Německa, z tiskárny. A vy si ji prostě kupte. Přečtěte si ji, změňte svůj život, staňte se mužem, a žijte to nejlepší, co ve vás je. Kultivujte sami sebe každý den. Bojujte se svými démony, překonávejte překážky. Zajistěte si nároz vlastního testosteronu. Buďte silnější, lepší. Buďte tím, kým jste se narodili být. Silným mužem, kterého teď dnešní svět tak nutně potřebuje. Potřebuje toho silného muže vaše rodina, vaši kolegové, vaši přátelé. Potřebujeme se potkávat na ulici a vědět, že my muži jsme tady proto, že tvoříme lepší svět. Tohle není o to, že ženy by to nedokázaly. Ženy jsou nejvíc, nejúžasnější, nejskvělejší bytosti, které tady máme. My se o ně musíme starat. My se o ně chceme starat. My jsme tady proto, abychom budovali lepší svět. Protože největší rozdíl mezi námi a ženami je ten fyziologický. My máme prostě mnohonásobně větší sílu. A taky pojďme využít a pojďme dělat ty správné věci. Pojďme zajistit bezpečí, pojďme budovat lepší svět, pojďme tu sílu použít na vytvoření něčeho hodnotného. Proto tady jsme. Být vzorem pro své děti, být skvělým partnerem pro naše ženy, partnery, ať už máte jakoukoliv orientaci, být v sobě naladění, silní a mít schopnost překonat překážky, být schopnost mluvit o svých emocích mít schopnost překonat všechna ta stará historická příšerná paradigmata, jakože muži nepláčou a muži si silou berou to, co chcou a bla, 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 bla. To je za námi, to je pryč. My jsme ta generace, která tohle všechno má změnit. Je to na nás. Teď, teď se to děje. Největší transformace za posledních 200 tisíc let se děje teď. Vem tu knihu, přečti si ji a začni tvořit svůj svět lepší. Teď. Převezmi odpovědnost za svůj život a udělej z toho to nejlepší, co dokážeš. Možná selžeš stejně jako já milionkrát, tisíckrát. Při psaní knih a snahy o vydání, při snaze budovat biznis, při snaze najít svoji kariéru, při snaze najít životní partnerku, při snaze cokoliv. Selžeš. Tady to píšu, věci to zjistili, poděláš to, ale díky tomu budeš lepší. A pokud se budeš bát to podělat, tak nikdy nebudeš lepší. Běž? a udělej ten první krok. Vem si jednu informaci z tohoto podcastu a aplikuj. Běž a kup si tu knihu a aplikuj z ní, co tě, co s tebou rezonuje, co pro tebe funguje. Protože teď Nějaký čas podcasty nebudou. Tímhle končí první série tohoto podcastu o mužství a to je všechno, co jsem ti mohl předat. Víc už toho není. To všechno, o čem jsem mluvil a tahle kniha. To je ono. Tak Běžně, co s tím udělej? Teď je ten čas. Teď. Teď. A zase někdy se na vás všechny těším. Kdykoliv mi napište mail, zavolejte mi. Těším se na vás. Pojďme se bavit, pojďme se rozvíjet, pojďme hledat společná řešení. To je to, co tady děláme. Těším se na vás. Zase někdy, osobně, u videa. A teď je ten čas.